Zdar lidi, vítám vás u nového videa a je to video z nového OG Fortnite OG Chapter 1 Season 1 módu. Z toho módu bude vycházet rozhodně o hodně víc videí, než vy si myslíte večer. Takže nebudeme to protahovat, teď jsem mi zabugoval item shop a jdeme dát náš první Victory Royale, hoši, samozřejmě. Vypadá to pěkně, už hraju několikátou hru, ale je to fakt pěkný, tuto Fortnite jako ukuchtil tuto, takže jsem fakt happy. Máme tady rovnou modrý revolver. Slyšel jsem, že revolver dává bomby do hlavy, kámoš mi říkal, že dává za 200. Je to Dement, tady máte jeho nickname, takže se ho přidejte. A kam budeme landit? Já vůbec nevím, kam jsme landili, protože jako to je dobří tu ta mapa. Ale já půjdu nějakou lokaci, víte co, protože vím, že první hru rovnou nevyhrají, že na anarchii, takže se zde musím nehrát, to nemá nikdo z nás, protože se že nebudu to nevyhrál, prostě za to komentář, ale to je takový velká rozpověď, protože toto je kámoš, který se potenciálně soutěž, já vám ho označím dolů označím, ať můžete dát odběr, dáváme si soutěž 1000 odběratelů, ale kdybyste se chtěli podívat i na jeho tvorbu, tak vám tam dám do popisku, vám ho tam označím a můžete se podívat i na jeho YouTube kanál, myslím si, že vás to bavit nebude. Ne, dělám si srandu, že vás to bude bavit a chci najít zbraně rovnou, takže já se vyskočím na času. Nice, big shit. To je vzácný tady mít big shit. Já ho natrefím, budu dál. OK, no, máme M-ku, ukaž zvuky. Starý. Zvuky jsou tady starý, takže to jsem fakt šťastný. Všiml jsem si bugu. Jako první tady nemá takový tuto, že jo, takový ten provázek, za který to chytneš, ale když to otevřeš, tak to tam najednou má. Až budu mít ammo box u sebe, tak vám to ukážu. Kámo, sorry, že budu dělat, protože si budu muset někdy nadechnout, jo, prostě MP, ale vidíte? Tady to teďka není, ale já to otevřu. A stane se z toho normální boxíce teďka, že jo. Ale samozřejmě to je teprve první den, co my jsme chtěli. Máme OG Fonko, kámo. To je asi nejlepší. Škoda, že tu nejsou rankedy. Rankedy bych taky docela ocenil, jako neříkám nic. Tak jdem někam úplně pryč. Jako tady z toho mám jako docela hodně dobrý feelingy. Tuto lidi budou rád hodit. Já ho zabiju ho. Já ho zabiju. Jo! Lidi, kámo, já vím, že jste mi nevěřili lidi, ale to ten kill je pro vás, kámo. Aby teďka nepřišel náhodou další týpek vole od někať a nedal mi úplně bombu. Já si jdu zaslít do baráku. Nice, big shield. Ještě metky tož budu potřebovat. No, dám si to, ale metky tož se bude hodně hodit. V zóně 6 jsme, takže to je v pohodě. Nice bandáže, ty mají taky OG obrázek, koukejte. Big Shield má taky OG obrázek a bandáže taky, takže to se mi hodně líbí. Tacka, ty zbraně taky vypadají na pumpa, taky vypadá hodně OG. Tuto ta Submachine Guna taky vypadá hodně OG, takže máme tady OG zbraně, mi se hodně líbí. Vidíte, prostě tady to nemá takový ten přívěšek a tady to má. Takže to je první bug, ale jako fakt maličký, jo, kámo.
se upraví. A nejlepší teďka na to tam je, že ono to je venku teprve hoďku. Venku to je teprve hoďku a kámo, je to strašně dobrý. Prostě. A hlavně nejlepší je, že ty čekáš třeba 10 vteřin, než tě to napojí bez srandy, možná i míň. To fakt nepřeháním. Je to dobrý, máme 2 kilíky. Mně to stačí zatím, kdybych se hodně trápil, tak se to dám zero buildy. Tak kde je ta čestka tady doláha? Jo, tady. Good. Mám to. A ničeho máme. Jo, tady je čestka. OK. Ten nahoru pusem. Tak, granáty nemají texturu, koukejte. A hlavně není to jak v sezóně, že musíte nejdřív zaměřit, vy kliknete a rovnou ten granát už hodí, takže ne, že zaměříte, ale vy prostě zaměříte tím kolečkem a rovnou to hodíte. To bude taky nezvyk, tu je hodně velký, ale já jsem bandář. Jsem si ji nedal, jsem fakt demant. Já ty videa musím víc hypovat, kámo, já jsem teďka docela úplně zakreslej, kámo. Airdropy tu máme, já to nebudu moc pušovat, protože to nechci pušovat, no, ještě co je na tom. Nechci se s tím zase trápit tak dlouho, takže asi tak, no. Určitě bych to chtěl vyhrát na první hru, byl bych šťastný nesmírně, kdybych to vyhrál na první hru, ale to se zase jako úplně nemyslím, že bych to vyhrál na první hru, to bych byl fakt flaker. 18 lidí proti mně, tam ten game byl hodně lucky, ten co jsem zabil předtím, hodně good, ten byl extrémní laker, že jsem ho zabil. Jo, ano, přesně tak, já jdu do hajzlu. Já s Borsem nechci fightit, já nechci chcípnout. Fakt nechce. By bylo špatný, kdybych umřel. Já mám ještě big shield v zásobě, jsem big brain, že jsem si ho vzal. Glo. Good. Dama. Kámo, udívám. Bandáže do zásoby se hodí. Level up. Zajímalo by mě lidi, jak hodnotíte zatím tuto chapter. No tuto chapter, mně se jako hodně líbí ty mechaniky, ale nelíbí se mi třeba to skákání v což je dobrý, že v tom OG modu nefunguje. Jako jsem docela za to rád, že to v tom OG modu nefunguje. Aha, já mimo zónu, se nevšiml. Jsem rád, že to nefunguje a že se to nebude bugovat, protože myslím si, že bugy se tady najdou dost rychle v tuté sezóně, nebo ne v té sezóně, v tuto modu takzvaně, ale mám Fortnite crew a ještě jsem mi dostal Battle Pass, to je docela hodně divný. To už bych ho chtěl dostat, neříkám nic. Si musím kámo natěžit, já nemám vůbec matro. A byl bych rád, i kdyby do toho modu přidali prostě rankedy, to by bylo úplně nejlepší. Prostě hrát rankedy v OG modu, chápeš? To by bylo úplně skvělý. Ale myslím si, že to přidají třeba až jako v reloadech, že díl třeba. Dávalo by mi to smysl. Myslím si, že ten OG mod bude hodně těžší jako rankedy, protože jakoby prostě chapter jednička, hoši, co se bude, asi budeme nalhávat. Jsem padal na začátku, jsme zase zpátky, jsem teda moc daleko nedošel. Taky máte občas v normální hře bůh, že vám nejde vytěžit nějaký strom. Že prostě mlátíte tu magoře a nejde vám to vytěžit. Ten bůh se spíš stával v remix sezóně. Ale mě ta remix sezóna bavila z toho, že třeba 3 dny a pak už mi to nebavilo. Šlo to dost dolů a hlavně už to potom bylo hodně o ničem, protože to fakt bylo stejný a jediný, co tam přidávali, tak byly
ty vole, teď mi to nedá do hlavy. Ty lokace, ano. Ty lokace, tak to je prostě jediný, co tam přidali. Někdo mi píše, hoši, nikdo mi nepíše, vole, jsem mago. Kámo, jsem jaký unavený dneska, nevím proč lidi. Já vím, že toto video bude mít 10 zhlédnutí max, když tady na tom videu dáte 10 lajků, každý jeden člověk by dal like z vás, tak mi to udělá radost, a kdyby vaše babičky nebo mami to slyšeli, tak z toho nemůžu vydělat ani korunu. Za prvý bude v pozadí copyright hudba. Copyright hudba znamená to, že když je to od nějakého interpreta nebo od nějakého člověka udělaný, tak vám to nemůže dát peníze, prostě nesmí, nevím, to bych tady vysvětlila dlouho. A druhá věc je, nemám 1000 odběratelů, takže až od 1000 odběratelů si můžu zažádat na YouTube pro peníze, takže právě proto by mi to hrozně pomohlo a hlavně, kdyby mi to nebavilo ten YouTube, tak to ani nedělám, už prostě pamatujte. Když vás něco nebaví, tak to nedělejte, jako samozřejmě škola nebaví nikoho, takže ale to musíte dělat, to děláte hlavně pro sebe, tu školu, takže jakoby těm učitelům to je jedno, že jo, ale školu děláte hlavně pro sebe a pro vaše zdraví, takže to si pamatujte a nikdy se nevzdávejte svýho snu, to vám takhle pěkně řeknu. 7 hráčů už, hoši hráč, budeme fightit. Jakože bych byl nějak nadšený se říct, úplně nedá. Hoši. Hoši, já ho zabil, já jsem úplně šťastný. Mě nic neměl skoro chudák. On se mu buď zabugoval teďka, nebo nevím co. Ale prostě já s tou oličí pumpou dávám bomby jako prase, úplně čočajdy. Takže to je taky výhoda. Hoši, do hru, když nedám win, tak už je toho jedno, hoši, dokoukněte to do konce, protože myslím si, že novinek jsem vám řekl dost, protože to je první video na tom kanále. No, to jsem neměl říkat, hoši, měl jsem pokazat, nechám to tam, ať si uvědomuji své chyby. Ty vystřihávat nebudu své chyby, bych se uvědomoval. Já se s váma nebudu bavit, prostě jak ty youtubeři, co říkají, ahoj všichni, vítám vás u nového videa, vole. Ne, to mi nebaví takový content, chápete? Máme dělat všichni to, co nás baví. A hoši, zmáčkal jsem Windows tlačítko, sorry. Tak, máme všichni dělat to, co nás hlavně baví, ne co baví ostatní. Takže jestli vás toto video nebaví, dejte dislike. Já s tím budu v pohodě, já ty videa budu dělat lepší. Budu se koukat, co vás na tom videu třeba nebavilo a určitě můžeme na tom zapracovat, aby vás ty videa třeba bavily. Top 4, mám 3 killy. Nejlepší věc je prostě ta pumpa, to je úplně mega lol. Viděl, že jo? Uší, proč mi někdo to, hej, dejte mu report, přidejte se, dejte mu report, další, dík moc. Potřebuji najít shieldy, kámo. Hoši, tady zóna je hrozně rychlá. Ukrutně, ale už to Fortnite už to opravil. Ta zóna běžela mega rychle. To je good, Fortnite to opravil a prosím shieldy, prosím shieldy, prosím shieldy, prosím shieldy. A jo, ty vole.
Jako nenachytám se hoku. Málem mu to vyšlo. Snajperku si vezmu. Se bojím teďka, vole, někam skočit, protože... Ne, někam skočím, tak tam může být trapa. To je smutnýho. A jako chtěl bych dát ten win. Víte co, jako dát první win takhle tady v tutom by bylo hodně dobrý. Bych fakt radost, hoši, zastav se. Nevadí. Ne, škoda. Tak to ne. Sorry, John Wicku, sorry. Já nechci, a to nemyslel vážně. To byl žert. Pokud to mě nebude střílet, ne celou věčnost. Já potřebuji jít nutně do té lokace a potřebuji najít tam shieldy. Fajtí se! Jdu jim záda. To fejkuje borec. Má double pumpu. Jo, double pumpa je bang, hoši. Shieldy, kámo. Hoši, jakýkoliv shield. Sorry, že jsem ticho, hoši, ale jako ven bych chtěl hrozně strašně moc dát. Borci se fajtí a jim dojdu jenom záda. To je jednoduchý. Já jsem debil. Já ho no a jdu. Pojď. Tak pojď. Já chci půjdu na full, hoši. Takže se sám tohle videjko líbilo, řekl jsem vám všechny novinky. Je to byl John Wick, hoši. Nenávidím toho člověka, co mě zabil. Ale novinek jsem vám řekl dost, ale při příštím videu vám slibuju, že dám Victory Real. Tak se zatím mějte a zdarec.